vítejte v první sérii Minecraftu a snad se vám to bude líbit a jdeme na to, no. Založíme si nějaký svět a tady pokusíme se stát někde dobře a pomenujeme ho jak. Tak YouTube ho třeba pomenujeme. YouTube. A taky ještě, abyste si nemysleli, tak řeknu, že ho budeme hrát na normál. Tak co se nám to tady vygeneruje za nádheru? No, co to bude? Vždycky mám rád, když se generuje nový svět. Vždycky mě to tak zajímá, co tam je. Na to nebude dobrý svět a bude to dobrý svět. Jsme úplný kraviny, divný. Ty vogo, to je pěkný svět. Koukneme se sem. Teď si jdeme natěžit tady ten bambus. Bude se nám určitě někdy hodit. To je. Bude se nám třeba hodit na mapu. Jo, tady toho je. Tady bych chtěl bydlet. Je hezký to tady je. Kdyby tady chtěl bydlet, to by tady musel nechat ten bambus. Já nevím. Takže, já si asi možná... tak já... Počkat, tak já si tomu prvně kouknu tam a možná už si tam rozhodnu, jestli se neubytuju tam. Asi jo, no. Je takový hezký, je. Tam je. To nahoru. Takový hezký kytičky tady všude. Takový hezký. Tady je, no hezký svět. A vygeneroval. Ty vogo, to je to taky pěkný. Tady má. To je světlo. Když je to nějaký východ, tak se aspoň kouknu. Jo, pěkný, ne? Není to špatný. Tak jdeme si tam si tady vzít tady ty oranžový. Tady a pak si dojdeme natěžit ho tady někde, jo, tady. Tady bych si chtěl, když budu mít volno, abych si vykraftil postel voda oranžová, to se mi hodně líbila. A teď si jdu na druhý konec vytěžit dřevo. Pěkný nebe, co? No, tak. No, ale ani nevím, co bych říkal. Tady na tom dřevu se koukneme, kolik natáčíme. Jdeme se. Jo, 3 minuty. To je dobrý. Tak asi můžu tady vytěžit tady. Rukou to budu dělat. Budu dbát. Zajímavé je, že z jednoho dřeva si můžete už vykraftit crafting table, když to samozřejmě uděláte, aby bylo surový. Nebo já se už nepamatuju. Vy tak mě omluvte, ale už to je. Dováděl jedno kolo? Ne, špatný. Asi mi tam už. Tak se ještě se pro něj dojdu. Mám jídlo. Je. Dá. To je zemička. Ovečka. Tak sazení. No.
Kokot. Ježíš, kokot. Teď asi celý. Doma. Dobrá. No se hodí na postýlku. Celý den tady budu honit ovečku. A mám 2 vlny. Tak, tady si udělám nějaký surový dřevo. No, já si to furt tak mě omlouvám, ale já si to nepamatuju. No. Crafting. Tady je crafting table, vycraftíme si. Ne. Crafting table, crafting zajímavý. Tady zajíc. Tak to si chceme. Tady to tyčky, tady craftíme. Tak. Tady jednu sekeru. Sekeru. A natěžíme si. To je to spojený strom. Si natěžíme toho. Budeme tak hlavně. My jsme si pak třeba mohli udělat meč. Nebo krumpak. Lopatu ani nepotřebuju a tu hlínu natěžím lopatou. Tady těžím normálně krumpáčem, někdy třeba rukou, když nemám. Tak. Toto je krásný svět. To je vysoký strom. Už mám asi 13 třeba. Že špatně mi mluví 13. Ale jablíčko. Čas. Tak. Kolik natáčíme? 7 minut. Tak ještě na to budeme natáčet. Tak. Ještě vykraftíme. Já dělal jsem už něco surový. Opracovaný teda. 1, ještě 2krát, no. Tyjo, 38 mečů. Kolik krumpáčů? 19. Tak já. Krumpáč, meč. Tak to je asi takhle to všechno. Tak. Zde. Sekeru. No, vykraftit. Teda. Vytěžit další strom. Jablíčko se nám bude hodit. Ale když jsme tak měli hlad, tak si udělat to. Vy furt děláte ten jajíc. Takže se trošku kouknout dozadu. Tak je to naspátek, když jsem to usnul. No. Takže. Tady vytěžíme se nějaký kámen. To je kámen. Vytěžíme si pár kámenů. Například víme, snad najdeme jiné uhlí. Nebo železo. Bohužel se ještě není na diamanty. Není to takový. Nejsem takový hloupý. Tak, tady. Tady. Jaký tady ten blok si vezmu. Tak. Tady taky kousek, abych něco taky
Tak si pak můžu vykraftit kamenné věci. A bude to Uvidíme se, kolik natáčíme, ještě 10 minut. 10 minut, tak to asi bude ještě 5 minut. No, nevím. Ani nejsem si tolik jistý. Možná třeba nebych chtěl takovej 20. Já bych chtěl 20. Za chvilku už vidíte, že mi dojde k krumpáč. Musím už teď vykraftit kamenej. Každý blok, když vidíš, jinak je tam chvíl. Ja. Tak jdem. Budeme bojovat před no. A to je, co si vykraftíme, takže jeden krumpáč, meč. Kde to všechno máme? Jo. Tak. Počkáme na podklad. Tak. Ještě to musím. Tady už jsou první 2 oběti. Takže zabijeme, pak to možná natáčíme 11 minut. Dobré. Tak. A takže jsem se telefon. Kde to bylo? Kde to bylo? Tady to bylo. Ale zapomněl, kde to bylo. Hned první den jsme neviděli, jenom si pozor tady. Na to ještě přijde. Dobrý. Zombie. Tak ještě budeme se kolik nahráváme. Tak do 14. minuty ještě 1 minutku. Jo, možná, že se vám to zdá jako krátký díl, no asi tak máte pravdu, no. Je pavouk. To je nekouřil jsem zabil. To už teď natáčíme? Jo, už budeme končit. Ještě tady nám Creeper slíbil crafting table. Bouch nám všechny to. Nebudu. Takže zase odbou crafting table. To je vážně. To je úžasné. To je strašně tady Creeperů. Ještě tady máme zombie. Máme taky si. Ještě se koukneme. Tak ještě jenom zabijeme toho zombíka a skončíme. Tak pojď zombíku. Pojď. Tak pojď. A rychle. Tak a to je zombie vesniček. Tak ahoj u dalšího dílu. Ahoj.